čau lidi, já jsem Adam, ať se si v popisku videa mohli všimnout, tak to bude vlog, protože mám ke přítel na bráchu a od tamtu, tak je to prostě k mamky přítelovi bráchovi 10 km a my tam pojedeme, teďka tam jedeme vlastně. Tak, jo, dávejte lajky, odběry, když tak to sdělejte a k narozkám si budu chtít koupit nějakou kameru na natáčení a mám nový stojánek, takže doufám, že to půjde všechno dobře. Tady je sportová hala, ta modrá, jak jste viděli. Jo, kdybyste si říkali, v jakém autě teďka já jedu. Je to Mercedes. Je to velký Mercedes, takhle vám to řeknu. Je to Mercedes-Benz, ale hodně velký, no prostě velký, chápete? Jestli ne, pište dolů do komentářů. Jestli to chápete, taky pište dolů do komentářů. Tak my už k němu nějak přijíždíme k tomu bráchovému, takže někde tady. Někde tady. Siehst du? Ackermann. Ja. Tady má i auto a nějaký nápis, tady to velký. Here is yellow. Tady tam ten žlutý barák. Ten žlutý, tak tam. Tak my už jdeme tady do toho baráku. Das ist das erste Mal. Do baráku. Okay. Super, aber. To je jeho auto tamhle to. To velký bílý. Vidíte to velký se mnou? Tak to ono. Chápete? No, my jdeme už do toho baráku. Tady to taky. Talisman a tam to je zabalený kvůli mrazu. Tak tady mají takhle zvonky. Tak jestli se vám video líbilo, hoďte like nebo video sdělejte a tady jsme u bráchy. Tak čau.